Slabá vláda existuje v dobách, kdy si lidé sedí na rukou, místo aby stáli na nohou. Kolem mne se množí lidé, kterým se nelíbí a jsou znepokojeni současnou situací. Všichni víme, že máme málo času. Varianty jsou rezignace nebo chaos. My přinášíme novou alternativu. Chceme přinést do politiky odpovědnost, otevřenost a zdravý rozum. Jsem rád, že jsem se stal členem týmu lidí, kterých si vážím, kteří něco dosáhli a kteří chtějí vyhrát. Já chci vyhrát také. Cesta nebude lehká, ale jako manažer vím, že když se něco udělat má, tak se to udělat musí. Budeme hledat lidi, kteří nám v tom pomohou. Chceme dělat politiku pro lidi a ne politikaření pro sebe.